Aha, to jsem někde jinde. Uf. Skvěle. Aha, potřebuji 6. úroveň hackování. Tak to nevedu. A jí mi řekni, kde je ten parchant. Mariš, tak počkej, ještě tady jsem nebyl. Escape us. A je ten parchant. OK. Ježiš, ups. Tady samozřejmě. Wow. Jo, tady je ten. Ty parchante, ze sebe jsem nečekal. Se fakt netušil, že přijde. Jo. Jsou ještě tady jedno, ne? Error, no shit. Oprava. Asi i modifikace.
Údržba. Výzkum ne, výzkum mi stačí takováhle rychlost zatím. Nebo teda přesně něco takováhle úroveň. Navíc mám ještě ten, že jo? Ten modifikátor na to. Už nelze modifikovat a tohle. To jich mohl dát. A skvěle. Jo, dobrý. Dobrý. Omega znova. No, bylo to tak složitý? Asi jo. Au. A jo, tam byl ten. Už jsem ho slyšel. Cože? Tak to načtu. Ty broky jsou teda dost nepoužitelný. Ty brďo, já jsem hňup. Virální... Aha, zbraň, jo. Která se předpokládám asi nabíjí. Pokud jsou exotické na 4, může být problém. Já rovnou to použiju. Ten je prázdnej. Vy jste asi madam mrtvá, že? Nebo pane. Ne, že by to někdo poznal. V tomhle stádiu. Bylo co? Exotické na 4. Hm,
Ne! Tak aspoň, že někdo snad se dostal odsud. Pokud tam teda nejsou ty vajíčka. Zároveň s tím. To by bylo horší. To nebo riskovat raději. Znám se. Znám se. Myself. But all of a sudden, there was not just me there, but 100 me's, 1,000 me's. The strange thing was, it felt good. I felt like I was part of something. Like I belong. I hope I have the same dream tonight. To by to nepřijde divný, jo, takovýhle sen. Agi na 3, Energik na 4. Škoda. Skvěle. Cože? To je podezřelý. Dobrá sprcha. Has enlisted two avatars against us. They struggle, but they will fare against our unity. Does not the Machine Mother know her own creation is greater than she? She is cold and empty, and we are warm and full. She seeks only to destroy. We seek to embrace, to include. All flesh will join ours, or be wiped clean. Asi ne. Mám trošku obavu z toho, co se sejmulo. Explain what has happened to me or this mission.
I take complete responsibility. I brought danger to my ship, to my crew, to my honor. I cannot resist the changes that are happening to me. The call of the many is seductive. They got Kerenchkin, but that bastard is weak. I am not weak. I can resist this cancer. And if I cannot, I will remove it forcibly. God save the UNN. A taky mě ochraňuj, Bůh, prosím, děkuji. Au. Už tady jsem byl vlastně, na druhou stranu. Getting the escape pod working again wasn't as easy as we thought. Beck had to go back down to engineering. Thank God somebody managed to get the elevators turned on again. I found the bridge key and performed override on the access protocols. And now I think we're ready to go. Jo, no, někomu se podařilo zprovoznit výtah. Kdo to asi byl? Jaký to hodný člověk. OK. Au. Vedle. Ty brďo, ale tak. Aha, jo. Třeba dolů teď. Skvěle. Ale ještě předtím... Těch pět obětuju. To by mělo být všechno, ne? You've served me well. Transmitting cybernetic modules. Tak nějak jsem to tušil. To je ten cyber... Bude nade mnou, ne? Padá to.
jsme sekli, dobrý. Jo. A kde je? Au. To jsem tak nějak čekal teď. Snad mi to bude stačit. To doufám. Časák. Já. Ups. Jenže ten teď kam s tím? Řídí se od centra paluby operace. Aha. Tak tohle je řídící centrum. Hejda. Jsem vynechal. Možná tady se něco přelídl? Asi ne. Spíš možná zpátky jít. Člověk myslel, že to bude někde tady. Tady na mě bude něco čekat. Ahoj. Jdu správně. Au, cože? Dobře.
Oh shit. Není to zrovna ten, u koho mám najít. To bychom měli. To bychom měli. Někde jsem něco vynechal. Mám jít do operací. Offices area. Offices area. Tady je to koň. Ukončený, takže... Tady taky nic. Musím jít výš. Ah. To je ta konferenční cimra. Tady oni. Ne, to jsem úplně mimo. Mi neříkejte, že vyhořím na takovéhle věci. Pro boha. Já jsem něco musel přehlídnout. Tohle se mi nelíbí ani trošku. Takže tam ani nejdu. Tady jsou ubíkace, ale... Ježiš, já jsem blbej, to je trapný teď. Mám zásek normálně. Já jak to najdu, tak to vstřihnu.